Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta, tentokrát s oznámením, ve kterém si trošku přiblížíme aktuální stav kanálu, co se děje, co se neděje a co se bude dít. Rozdělil jsem si to zhruba takhle do tří částí, kterými jsou videa, streamy a Instagram, protože světe div se, jsem na Instagramu, ano, svět se asi dočista zbláznil. No, vezmeme to ale postupně. Protože první kategorii nebo první pasáží, první částí jsou videa. Možná jste si všimli, že poslední, řekněme, dny, no spíš týdny, dva, tři, jsou, je to s videí docela špatný, respektive příliš mnoho jich nevychází, pokud nějaký vůbec vychází. A to bylo hlavně způsobeno tím, že jsem se stěhoval. To možná někteří z vás vědí nebo to zaregistrovali, když jsem to nějak hlasitě nikam nevytruboval, tak občas se to myhlo někde na nějakým Twitteru snad možná, nebo v komentářích se to určitě myhlo a teď vůbec nevím, jestli jsem to říkal v nějakém videu nebo streamu, je to možný. Každopádně stěhoval jsem se, jsem přestěhovaný. Takže celý ty poslední, nebo ty minulý dva, tři týdny byly takový lehce časově náročnější a nebylo kdy, ať už vůbec hrát, nebo natož nějak točit videa nebo streamovat. Jo? Takže proto víceméně jsem se dostal jenom sporadicky k nějakému nahrávání a natáčení. No, co se tak nějak jakoby nese ruku v ruce s tím stěhováním je to, že změnil jsem providera internetu, tedy poskytovatele, který bohužel v současné době na mý aktuální adrese neposkytuje nějak zázračný internet. Je to pouhých 20 na 5, tedy 20 download, 5 upload a to za těch samozřejmě nejlepších podmínek, není to garantovaný, obvykle se to pohybuje 18 na 4 a to je tak jako nějak maximum. Oproti teda minulýmu, kdy jsem měl zhruba nějakých v průměru 80 na 80 nebo 90 na 90, je to docela změna a tahle změna sebou přináší jistá omezení, kterými je právě streamování, ke kterému se teda dostaneme za chvilku, ale kterým tím omezením je taky nahrávání videí, protože oproti předchozímu stavu, kdy takový průměrný video o délce 30 až 40 minut, který má nějaký 4 až 5 giga, mi trvalo nahrát na YouTube zhruba 10 minut, pak si to YouTube nějak schroustalo, že jo, vyplivlo to, přiřadilo k tomu ty různý kvality, přehrávání 480, 720 a 1080 a pak jsem to mohl vydat, což jsem vždycky, než jsem šel do práce ráno, jsem to nahrál a odpoledne už to bylo připravené, takže jsem to vydal. No, v současnosti mi nahrání jedno takového průměrného videa trvá asi 2 hodiny a víc. Takže je to poměrně časově teďka náročnější a to ještě navíc nemluvím o tom, že vzhledem k tomu, že jsem připojen přes Wi-Fi, tak to připojení není častokrát úplně stabilní a už se mi stalo teďka jednou, že jsem nahrával video, mělo to trvat nějaký 2,5 hodiny a při 72%, kdy zbývalo 44 minut, se mi to zaseklo. Nevím, jestli byl nějaký mikrovýpadek internetu nebo prostě YouTube něco, nebo nevím, prostě se to zaseklo a musel jsem za další 2,5 hodiny to nahrávat, takže je to docela otrava, tím pádem se zpomalí, řekněme, vydávání videí. Respektive budu muset najít na nějaký systém, rytmus, kdy se mi to bude dařit nějakým způsobem vydávat pravidelně. Samozřejmě stále mým cílem je vydávat alespoň jedno video denně, což teďka docela zase, i když už budu mít jakoby čas a možnost to nahrávat, tak kvůli internetu to se zpomalí. No. Uvidíme, jak to bude, ale každopádně jedno je, no není jistý, ale možná je to vysoce pravděpodobné, že koncem října by na téhle adrese, kde jsem, měl být zaveden kabelový internet, to znamená, že ten provider by už měl poskytovat zajímavé rychlosti za zajímavé ceny a těmi rychlostmi je třeba 60 na 60 a tak dále, což by bylo úplně ideální. No, co si těch videí, takže to jsme si tak nějak jakoby vysvětlili, proč nebyly videa, proč nejsou videa a proč ty videa teďka budou takový jako
nebude to jako dřív, kdy to bylo každý den vyloženě od dvou, od tří to video vyšlo a teďka se pokusím to prostě nějak zase nastavit, aby ty videa byly pravidelně, ale nevím jak, nevím kdy a takhle vám to oznamuju, abyste věděli a nemuseli se pořád ptát v komentářích, kdy bude další video a tak dále a tak dále. Já bohužel teďka aktuálně sám nevím. Co se týče videí jako sérií, tak v současné době máme Elfy, máme Norsku, to je Warhammer, máme Kingdoms and Castles. Tak to jsou tři série, které aktuálně teďka vydávám, tak nějak jako pravidelně. A nebudu počítat záznamy streamů, jo, jako je PUBG, PlayerUnknown's Battlegrounds. To počítat nebudeme, protože to jsou streamy, které vycházely ze záznamu na YouTube. A to jsou všechno, to jsou všechny série. Pak zde máme jakýsi, řekněme, když tady projedu nějaký ten správce videí na YouTube, pak zde máme jakýsi jakoby nedokončený série, kterými určitě je Oxygen Not Included a tahle série s největší pravděpodobností pokračovat nebude, protože ta hra mě prostě nebere. Já jsem se do ní musel těch posledních třeba několik dílů nutit, abych to vůbec natočil a hrál hlavně. Takže bohužel, ale ta hra mě prostě nebere a já vím, že to bylo populární, což je zrovna pešek, že hra, která má i tisíc a přes tisíc zhlídnutí, tady koukám pátý díl 14 zhlídnutí, čtvrtý díl 13 zhlídnutí, třetí díl 870, protože tak skočilo, tak prostě mě ta hra nebere. No. Je to škoda, ale upřímně odmítám natáčet hry, jenom protože jsou na mém kanále populární. Já chci natáčet, co mě baví, protože pokud mě to baví, tak to video má nějakou hodnotu a je trošku jinak kvalitní, a, nebo aspoň já jsem s ním jinak spokojený. Takže tak, další takovou nedokončenou útlou sérií je Civilizace 6, kterou jsem přestal hrát. Myslím, že to bylo z časových důvodů, že jsem nebyl schopen do toho harmonogramu ji už nějak procpat a hlavně teda z hlediska důvodů sledovanosti, která tam byla velmi nízká a pokud jsem si měl vybrat, teda jestli natáčet tohle nebo rozjet další třeba Warhammer sérii, kde ten počet zhlídnutí byl daleko vyšší, tak jsem radši volil Warhammer, než pokračovat v takový skomírající civilizaci sérii. Ovšem, vzhledem k tomu, že mě to baví ta hra, a docela pár lidí se na to i ptalo, tak si myslím, že bych ji chtěl dál rozjet. Nevím úplně, jestli pokračovat v předešlém Let's Play. Je to možný, je to asi pravděpodobnější. Navážeme na to, co jsem přerušil a pak třeba začneme nějakou novou sérii, uvidíme. Každopádně tohle je další věc. Další série, která se nám tak nějak pozastavila, jinak k těm aktuálním Elfy snad brzy dokončíme, Norska bude dál pokračovat, brzy, konkrétně teďka za 10 dní vyjde Warhammer 2, což nám přinese nový rasy, a to Skaveny, temný Elfy, vznešený Elfy a ještěrky, Lizardmeny, nebo já nevím, jak se to překládá v češtině, a ti z téhle hry budu konkrétně hrát jako první Skaveny. Jako druhou rasu, pravděpodobně, kterou rozjedeme třeba asi nějak v průběhu toho Skaveního Let's Playe a až dokončíme možná Norsku nebo aspoň nějaký Let's Play, jako je třeba Kingdoms and Castles, tak rozjedeme další rasu z Warhammer 2, kterou ovšem ještě jsem nerozhodl. A tu rozhodnete vy, a to s největší pravděpodobností při hlasování na Steam skupině, kterou absolutně zanedbávám a nebyl jsem tam už buví jak dlouho, tak vůbec nevím, co se tam děje. A že bych tam měl jmenovat nějakého moderátora a tím moderátorem bude pravděpodobně Darlon, aby se nenudil, tak mu zřejmě udělím moderátora na skupině, nebo jestli jsem už tak udělal, já už ani nevím. Každopádně hlasování o všech těch, jakoby, co budeme hrát, jak to budeme hrát a jakou rasu, jaký národ a tak blablabla, u všech her to bude probíhat na Steamu, takže pokud tam nejste, běžte tam, přihlašte se k té skupině, můžete se třeba účastnit právě nějakého takového hlasování a rozhodnout tak, jak
ta série víceméně bude vypadat, nebo co v ní budeme hrát a za koho budeme hrát. Tak, to je Warhammer 2. Dále, nová série. To bychom měli asi v podstatě nový série jako takový. Já úplně nevím, jestli budu začínat ještě nějaký jiný hry, teda jako strašně rád bych chtěl. Hlavně bych se chtěl dostat do nějakých třeba i starších her, rozjet série, ale to jsou spíš takové asi hry, pokud by se jednalo o starší nějaký kousky, jako bylo třeba, když jsem hrál Little Inferno, tak bych si to tak nahrával bokem, až bych toho měl hodně nahranýho, tak bych to pak postupně vydával a nezáleželo by to na nějakým aktuálním mým rozpoložení a nebylo by to jakoby nahrávaný díl od dílu, ale nahrával bych to v nějakých větších množstvích, tak a to vůbec nevím, co by to bylo za hry, takže to je zatím jenom taková myšlenka, se kterou hlavně si hraju už strašně dlouho, takže se nejspíš nesplní. Z videí pak zde máme jednu poměrně asi oblíbenou sérii, sice jsem doufal, že by mohla být oblíbenější, ale i tak se poměrně postupně tak nějak stává populárnější, přestože jsou v ní jenom tři díly. A to je GTAčko 5, samozřejmě ta hra je velmi populární, ale konkrétně my hrajeme, nebo jsem hrál mod, který se jmenuje LSPFR, což je Los Santos Police Department First Response, nebo něco takového, kdy prostě hrajete za policistu v GTA 5, nebo ve světě GTA 5 a řešíte případy, zatýkáte, střetáváte se se zločinci, střílíte a tak dále. Je to docela srandé, taky jako sestříhaný. Vždycky snažil jsem se sestříhat z několika hodin záznamů poměrně zajímavější pasáže, takže se mrkněte. Pokud jste to ještě neviděli, najdete to na mém kanále pod zkratkou LSPDFR, anebo pokud zadáte něco jako GTA 5, tak to tam, nebo zadejte Dr. Z hra, počkejte, schválně, vyzkoušíme to, co zadáte, doktor, když budete hledat na YouTube, jo, Dr. Z hraje LSPDFR a vyjede vám hnedka první tři videa, vám vyjedou z tohohle právě módu z GTAčka 5, takže se na to když tak mrkněte a pište, jestli byste o to měli zájem, protože já bych rozhodně měl zájem to dál natáčet. Je to sice takový časově náročnější, protože to video, který má zhruba 20 minut, a já bych to chtěl stáhnout třeba na 15, abych to ještě víc zhustil, ty jednotlivé pasáže, tak jsou dělaný ty videa z zhruba 2 až 4 hodinových záznamů. Takže člověk jako 2 až 4 hodinky hraje ten mod a pak tak nějak jako to procházím a stříhám ty jednotlivé scénky a pasáže a případy a akce a tak dále, aby to aspoň bylo nějakým způsobem zajímavý, abych prostě 30 minut, abych neměl 30-minutový video, ve kterém budu jenom jezdit autem a kecat, já nevím, o blbostech, který se mi včera přihodili cestou do práce, jako to je nesmysl v takovémhle formátu, takže to je další série, kterou bych chtěl tak nějak oživit. No a poslední takovou sérií, která by mohla a moc rád bych chtěl, aby vznikla, ale zatím se k tomu dostat a dokopat, sice už mám něco málo jakoby sepsanýho, ale vůbec to není ještě v nějakým pokročilým stavu, že by se to mohlo někdy zrodit, tak jsou sestřihy z PUBG streamů, a to z těch streamů, který už proběhly. Já vím, že většina z vás je asi všechny viděla už, protože na tom je mazec zlínutí, teda aspoň v poměru s ostatními videí, co mám já, ale myslím si, že už si asi nepamatujete, co se stalo v 3., 4., 5. streamu, nebo prostě, jo, protože jich je 43. Tak jsem si říkal, že bych to tak nějak jako prolez, respektive jednou čas od času, protože to je časově hodně náročný, tak se pokusil udělat nějaký jakože záznam nebo nějaký prostě sestřih něčeho zajímavějšího, co by vlastně tak nějak oživilo tuhle tu sérii, která vlastně končí v uvozovkách. No, končí. Tím se dostáváme ke streamům. Streamy teďka bohužel vzhledem k internetu, který jsem zmiňoval na začátku videa, jsou velmi obtížný, ne-li nemožný. Za prvé,
Vzhledem tomu, že září, já to říkal celý srpen, já to říkal skoro celý červenec, tak v září probíhal a proběhl a nastal přesun na Twitch.tv, což je, pokud neznáte Twitch.tv, tak je to něco jako YouTube, ale je to čistě z hlediska streamování. Jo? Jasně jsou tam záznamy, dají se tam dělat klipy a blablabla, ale je to hlavní platforma, co se týče streamování, a to především herního, ale nejenom herního, ale jsou tam streamy jakoby z in real life, z reálného života. Jsou tam kreativní streamy, někdo maluje, někdo skládá hudbu a tak dále, ale je to převážně o hrách. Jo? A ta česká komunita si myslím, že tam roste postupně, sice mnoho lidí o tom neví, ale všichni takový ty největší streameři zahraniční jsou na Twitchi. Twitch je prostě platforma dělaná pro streamy. YouTube, ať už je jakkoliv skvělý třeba na videa a na streamy jako taky není špatný z hlediska třeba kvality a dostupnosti, tak prostě není uspůsobený na chat, není uspůsobený na spousta dalších takových těch detailů, který tomu streamerovi a tomu divákovi usnadňují v mnoha ohledech život. A tím to je důvod, jeden z důvodů, prostě, proč chci jít na Twitch, anebo proč jsem šel na Twitch. Takže pokud nemáte účet, registrace je jednoduchá, probíhá v podstatě jako na jakýkoliv jiný stránce, ta stránka je v češtině navíc, takže to je v češtině. Já myslím, že je v češtině. Je v češtině, mám i v češtině. Napíše mi to tady, sleduje, procházet, jo, přihlásit registrace a takovýhle. Takže je to jednoduchý, můžete se zaregistrovat, nemusíte se zaregistrovat, pak teda ovšem nebudete moc psát do chatu. A pokud teda se zaregistrujete, můžete dát na mým kanále, jehož název najdete buď to na hlavní stránce mýho kanálu, anebo určitě, pokud nezapomenu, tak v popisku i videa, ale radši to řeknu, twitch.tv/veryimportantgames. A tam můžete dát, pokud to máte v angličtině, follow, anebo v češtině sledovat, což je něco jako subscription na YouTube. A v tomhle případě se vám teda dá můj kanál do jakýsi tady vlevo boxu, kde máte sledovaný kanály a vždycky, když ten sledovaný kanál streamuje, nebo daný streamer prostě vysílá, tak se vám tam zobrazí se vám tam pak i červená tečka, jako kolik že má diváků, a vidíte tam i seznam těch streamerů, kteří jsou aktuálně offline a tak dále, a tak dále. Pak stačí kliknout a přepnete se na jejich kanál. To sledování by mělo zajistit i jakési zasílání e-mailů v případě, že ten streamer začne vysílat. Bohužel ten Twitch jaksi tak nějak úplně nefunguje v tomhle ohledu. Často buď to nepošle vůbec, anebo to pošle s takovým zpožděním, že většinou přijdete nakonec streamu. A je dobrý se ještě podívat třeba do nastavení, tam často já mám takový pocit, že v základu je to jakoby vypnutý tahle funkce, to zasílání e-mailů, respektive tam jaký tlačítko někde dole, kterým vypnete komplet všechno zasílání jakýchkoliv upozornění, ale já to na druhou stranu chápu, protože sám třeba sleduju 90 kanálů na Twitchi a pokud by mi měl chodit e-mail pokaždý, když někdo začne streamovat, tak mám tak zaspamenovanou schránku, že nemám šanci se tím kdykoliv prohrabat. No, každopádně, a pokud byste jako nevěděli, tak na Twitchi streamuje třeba Fety Pillow, Check Cloud a Herdy na další takovýhle jakoby větší čeští streameři. No, to je teda přechod na Twitch a pojďme se vrátit k tomu, tohle bude, pokud jste to ještě nepochopili, docela dlouhý video. Já jsem myslel, že to bude tak 10-minutový video a ono už to má 19 minut. Dobře, pokud to někdo vydrží až sem, tak má malé bezvýznamné plus a pokud to někdo vydrží až do konce, bude mít zlatýho bludišťáka. Ale nevím, kde ho seženu, takže nic neslibuju. Co se streamu týče, je to teda díky internetu nebo kvůli internetu teďka docela obtížný. Pokud teda přijdete na ten Twitch, tak tam na stránce mýho kanálu je pak záložka videa, na který můžete kliknout a tam jsou uložený záznamy streamů. Tyhle záznamy jsou tam, pokud se nepletu a pokud se něco nezměnilo, by měly být uložený teďka snad už neomezeně, dřív to bylo 14 dní, ale oni jak se spojili s Amazonem, protože Twitch byl koupený loni Amazonem, tak asi mají víc prachu už, takže si můžu dovolit nějaký server pořádný, takže by to tam mělo být jako deal.
A protože jsem koukal na třeba na Senjina, který tam taky streamuje, nebo streamoval, nevím, jak dál pokračuje, ale poslední stream tam má z 16. července, což je víc jak 2 týdny, takže to tam furt jakoby drží uložený ten Twitch. No, to streamování je teďka natolik obtížný, protože ten internet s rychlostí 4 megabity upload je docela problém, vzhledem to, že třeba na YouTube jsem streamoval 7 megabitů bitrate v kvalitě, jo. A na 7 megabitů, když mi blbl internet na bývalý adrese, tak a měl jsem třeba jenom 10 megabitů upload, tak s těma 7 se nedalo prostě streamovat, jo. To jste vždycky řvali v chatu, že se mi to seká, laguje to, blablabla. Musel jsem to třeba snížit na 5 a ani to nebylo zrovna nějak ideální. Teďka mám 4, takže se 7 bych absolutně nebyl schopen streamovat. Ale Twitch je zase trošku takový speciální v tom, že tam je lepší streamovat v nižším rozlišení, a to z 1280 na 720 a ideálně 30 nebo 60 fps a s nižším bitratem, který se pohybuje kolem 2500. Jo, většina streamerů, absolutně většina streamerů na Twitchi streamuje v rozlišení 1280 na 720, 60 fps a nějakých 3 až 3500 bitrate. Ono se to pak liší, pokud jste partner, diváci mají možnost si zvolit kvalitu streamu. Pokud nejste partner, diváci musí sledovat to, co vypouští ten streamer. A ten streamer většinou vypouští něco kolem 2500 bitrate, pokud nemá tu možnost změny kvality pro diváky. Takže já jsem zkoušel streamovat teďka několikrát, jsou tam myslím, že 3 uložené záznamy. A ty streamy probíhaly z počátku v 1280 na 720, 60 fps a 2500 bitrate, to se sekalo. Zkoušel jsem PUBG, to bylo docela katastrofální. Musel jsem snížit snímky za sekundu na 30 fps a bitrate na 2000 kilobitů za sekundu. A i to se seká. Ono taky záleží na té hře, jak je náročná a jak je v podstatě, řekněme, akční, jo, kolik dat se to... Respektive, když bych porovnal 2 hry, jako třeba PUBG, který je poměrně náročnější, a Hearthstone, který je taky taková klidná hra, nic se tam moc neděje na té obrazovce, tak Hearthstone by mi měl docela v klidu, v pohodě. Jo. Když to PUBG by se sekalo jako blázen. Takže proto ty streamy teďka jaksi na tom Twitchi budou velmi sporadický a spíš budu asi hrát nějaký jiný hry. Zkoušel jsem hrát teda XCOM 2, který tam nešel jako úplně špatně, docela to šlo, a z XCOMu 2 se pravděpodobně stane taková streamovací série, takže pokud by vás ta hra zajímala, tak je to zatím ta původní hra, není to ten nový datadisk, ale pokud by vás ta hra zajímala, tak asi postupně tak nějak rozjedeme nějakou tu sérii na tom Twitchi s XCOM 2. Budeme si tam asi pojmenovávat jednotlivý vojáky a pokud teda to bude bavit vás a mě, tak k tomu budeme pokračovat. Zkoušel jsem i jiné hry, samozřejmě čím míň ta hra je náročná, čím je míň jakoby akční a rychlá, řekněme, tak ten stream jede líp a plynulejc a není to tak hrozný, ale jak říkám, tady to závisí, protože ten upload se tady pohybuje třeba i kolem 2-3 megabitů a to je pak streamování absolutně nemyslitelný. Takže na streamy teď bohužel do konce října, respektive začátku listopadu, budeme muset tak nějak jako lehce zapomenout, respektive budou velmi vzácný. Ale pokud chcete vyloženě být informovaní nebo chcete nadále sledovat ty streamy živý, ty živý přenosy, tak prosím jděte na twitch.tv/veryimportantgames, dejte sledovat, dejte follow a budete pak informováni o tom, když nějaký stream bude probíhat, respektive když zajdete na stránku na Twitch, tak uvidíte, jestli streamu nebo ne. No, tím se dostáváme teda k PUBG streamům, který byly na YouTube, ty už teda v tomhle případě nebudou, a až budu mít pořádný internet, tak budou pokračovat na Twitchi. Ano, teďka víceméně, co bych chtěl začít tak trošku dělat, je to, že budu ty streamy, protože záznamy jsou na Twitchi uložený, tak si myslím, že nemá cenu je úplně jako zase nahrávat na YouTube.
je možnost se na ně podívat na Twitchi, ale pravděpodobně budou, když se k tomu dokupu někdy, tak budou vycházet jakýsi taky jakoby hodně sestříhaný videa, nebo respektive taky sestřihy nějakých zajímavých událostí, ale to budou minutový, to bude v rámci třeba 5-10 minut video, nebude to nějak dlouhý, bude to jenom fakt něco, nějaký klip zajímavý, nebo nějaká série klipů zajímavých. A samozřejmě ten celý stream si pak můžete zhlídnout na Twitchi. No, toliko asi ke streamům. Co budeme streamovat za hry, to je hodně... To je dobrá otázka, na kterou úplně neznám odpověď. Teďka jsem streamoval naposledy novou strategii Tooth and Tail, na to se můžete podívat. Hrál jsem to tam poprvé na tom streamu, takže aspoň uvidíte, jak se to hraje, jaká je jakoby první, jak je takové první seznámení s touhle hrou. Pak jsem zkoušel hru Academia School Simulator, což je v podstatě, jestli znáte Prison Architect, tak to asi znáte tu hru Prison Architect, tak je to v podstatě to samý, akorát hrajete jakoby v prostředí střední školy, stavíte školu. Což je docela taky zajímavý. Je to ještě v hodně hrané fázi ta hra, nic moc tam není úplně, ale nebude špatný to sledovat. No, pak jsme hráli Cooksurf and Delicious 2, nebo Cooksurf Delicious 2, což je pokračování Cooksurf Delicious, překvapivě. A ta hra se docela povedla, nebo docela dost povedla. Je to furt ta samá hra, akorát je lepší. V některých ohledech si myslím, že je horší. Některé věci šly líp udělat, ale celkově za to se prostě tenhle... Je to takový ten ideální druhý díl. Jo? Je to vylepšený, je to hezčí, je to hratelnější a je to zábavnější, je to sranda prostě. No a nakonec tam byl pak ten XCOM 2, tak ze kterého bude snad nějaká jako dlouhodobější série. No, to by bylo ke streamům asi všechno. Jo, co se jakoby nějakých harmonogramů týče, ty streamy teďka budou, jak jsem říkal, sporadický, víceméně někdy budou, když se mi zachce, můžou být večer, kolem třeba 8, můžou být o víkendu a to kdykoliv, už to nebude úplně od 1 do 3. A ten harmonogram tak nějak asi vyplyne sám ze sebe, stejně jako vyplynul ten teďka předchozí, když jsem začal streamovat pravidelně od 1 do 3 o víkendu, sobotu a neděli, tak stejně tak vyplyne nějaký harmonogram i teďka v následujících asi měsících, převážně teda asi až po tom zavedení internetu v tom listopadu nebo na konci října, takže pak na stránce na Twitchi, na mém kanále najdete rozvrh. A asi o tom i informuju na YouTube, abyste věděli. Ale pokud se bude chystat nějaký jako větší stream, tak i ty ve všichni dny to budou krátký streamy, třeba na hodinku, hodinku a půl, na 2 hodinky max, ale nějaký víkendový stream a tyhle ty věci, to bych rád se pokusil vás o tom informovat prostřednictvím YouTube, takže vždycky snažil bych se to dělat dopředu, ale v tom nejsem moc spolehlivý, takže pokud teda jakoby třeba máte o víkendu čas sledovat streamy, tak se mrkněte v sobotu třeba na YouTube, jestli nevyšlo nějaký video jakože oznámení o streamu. A pokud nevyšlo, tak s největší pravděpodobností stream nebude, pokud vyšlo, no tak hold stream bude. Bude tam oznámený kdy, odkud, odkdy a nevím, jestli tam bude, někdy by tam mohlo být i oznámený, co budeme hrát. Takže sledujte YouTube a pokud se teda jedná o víkendový streamy, tak nějak v pátek, sobotu by tam mohlo být nějaký oznámení. No a teďka se dostáváme k poslední nějaký jakože kategorii. Tohle 30-minutového videa, který mělo být 10-minutový, a to je v podstatě něco málo z mého osobního života, někteří možná už ví, někteří se to právě dozví. Mumlinko, která je mou moderátorkou na YouTube a i samozřejmě na Twitchi, tak je mou drahou polovičkou, teda ještě ne ze zákona, ale dobrovolně. Takže ano, jsme spolu. A pokud byste rádi tak nějak sledovali něco z mého osobního života a
našeho v podstatě osobního života, tak k tomu máme Instagramy. A Instagram můj je, jak to je? instagram.com/doktorzhraje, pokud teda sledujete Instagram na webu, což asi teda nikdo nedělá, předpokládám, jenom já, ale je to drzhraje. Takže když vyhledáte drzhraje, tak mě najdete. Nic moc tam nečekejte, protože tyhle ty sociální sítě, tenhle Instač jde tak trochu mimo mě, takže co tam najdete, bude jídlo a občas nějaká blbost. Pokud byste chtěli něco takového jakoby osobnějšího, tak zajděte nebo si vyhledejte účet Mumlinko, kde najdete nás oba. Jak mě, doktora Z, tak Mumlinko. A tím bychom se asi, dokonce tam najdete fotky i mého teďka nově vybudovaného v uvozovkách studia, které je vylepšeno o akustickou pěnu, která vůbec nevím, jestli má nějaký efekt, to poznáte sami, nebo to jste poznali sami teďka na posledních dvou videích, které už byly natáčeny v tomhle novém bytě a doufám, že se nějak nezhoršila ta kvalita. No, takže to bylo tak snad nějak všechno, co jsem vám chtěl říct o nadcházejících týdnech, měsících, o budoucích videích, budoucích sériích, o streamech, o mým proklatým internetu a o mě a Mumlince a Instagramu. Já jsem sice oznámil, že řeknu, já jsem jí sice říkal, že oznámím její Instagram, ale už jsem neříkal, že oznámím nás. Ale to snad myslím, že není žádný tajemství, takže snad se na mě nebude zlobit. Promiň zlatí. Já myslím, že tohle je úplně tak nějak všechno z tohohle oznamovacího videa. Já snad se pokusím to dělat asi pravidelnic, možná protože jsem s vámi nějak úplně nekomunikoval a víceméně pokud byste chtěli se zajímat o to, proč nejsou videa a tak dále, tak jste se museli sami aktivně toho dopídit a to si asi myslím, že není úplně správná. Nebo to si myslím, to asi není úplně správně. Myslím si, že bych vám to měl nějak oznámit tyhle věci a za to se omlouvám a budu se snažit to nějak napravit do budoucna a pokusím se i takovýhle oznamovací videa dělat častěji. Nevím, jestli teda častěji jako z hlediska třeba jednou za měsíc, anebo častěji, jakože pokud se něco bude dít, tak to oznámím. To uvidíme, ale asi se takhle budeme v tomhle formátu vídat pravidelněji. Takže to už je snad úplně vše, snad jsem na nic nezapomněl, pokud jo, tak to je blbý, ale to se holt nedá nic dělat. Já vám teďka teda pro tentokrát moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, nebo spíše poslouchali tohle video a my se jako vždy uvidíme a uslyšíme někdy příště. Tak čau.